První únorový čtvrtek se stal kemp Institutu plánování a rozvoje rájem všech šotoušů. Ti se mohli těšit na odpoledne plné historie, zajímavostí nebo novinek z hromadné dopravy. Řekněte mi, kdo je to šotouš? Šotouš je člověk, který se zajímá o dopravu, má rád dopravu, miluje dopravu svým srdcem. Já si myslím, že každý z nás je tak trochu šotouš, protože když jsme byli malí, tak nás fascinovaly vlaky, tramvaje, autobusy. Se zabývám městskou hromadnou dopravou i vlakama. Od malička je to moje dětství a je to můj koníček, vlastně, kterým se zabývám celý život. Co všechno na návštěvníky čekalo? Čekalo na ně, pro ty nejmenší tady bylo vystřihovánky, omalovánky, byly tady nějaké kvízy, lehčí, těžší. Bylo tady promítání na naší 25-metrové stěně, takže mohli lidé vidět, jak to vypadá, když se jede vlakem z pohledu kabiny strojvedoucího, jak to vypadá, když se jede metrem úplně ze stejné pozice a jak to vypadá třeba na střeše mazačky. Populární oranžové tramvaje, která promazává v Praze koleje. Tramvaje, které projíždějí třeba přes oblouky, tak nevydávají takový hluk. Pro ty, co si chtěli ověřit znalosti o pražské integrované dopravě, byl připraven šotokvíz. Já odmala jezdím na různé výstavy, třeba na modelové, a tam se taky to hodně dozvím. Nejraději jezdím tramvají a metrem. Ukázalo se, že ta skupina lidí, kteří mají tyto věci rádi, je velmi široká a ta návštěva byla opravdu velmi, velmi, velmi úspěšná. Na své si tu přišli velcí i malí fanoušci dopravy. Připraveno pro ně bylo mimo jiné i 19 okruhů historických fotek z archivu dopravního podniku. Na programu dne byly také přednášky odborníků, kteří se dlouhodobě zamýšlejí nad budoucností pražské hromadné dopravy nebo výhodami či nevýhodami příměstské železnice. Jana Šilerová, Televize Praha.